Kapitola 0 až 15b, strana 13, cvičení 1. Tuto slovní úlohu jsme vypočítali. Podíváme se na další. Co jsme měli udělat nejdříve? Přečíst. Venku pípají malá kuřata. Je tam 15 kuřat, poté jedno kuře odejde. Kolik kuřat zůstává venku? Máme přečteno nakresli na osu. Tak kolik je tam kuřat? Tady je ta informace. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Označím a zapíším. Co se dělo dál? Co se dělo dál? Poté jedno kuře, co? Odejde. No odejde znamená, že bude méně. Tak o jedno méně máme znázorněno a můžeme počítat. Takže 15 kuřat, když odejde mínus jedno kuře, 15 minus 1 rovná se 14, to je jednoduché. Ještě označím na tu osu, vrátím se k otázce, kolik kuřat zůstává venku a budu odpovídat, venku zůstává 14 kuřat. I druhou slovní úlohu se nám podařilo i počítat.